Ich bin Stefan Neff. Jmenuji se Stefan Neff. Pocházím z Toggenburgu, z městečka Ebb nad Kappel. Jsem farmář. V nadmořské výšce 1000 metrů máme mléčnou farmu s plus minus 20 krávami. V létě spíše trochu méně a s přibližně 15 až 20 mláďaty. Už jako malý jsem říkal, chtěl bych se stát farmářem. Cítím se tomu oddaný. Neznamená to pro mě povinnost, ale potřebu. A právě práce s přírodou, to je něco pro mě. Ano, to je moje úloha. Výroba sýrů je velmi náročný proces a začíná tady u nás. Nakonec vše záleží na mléku, na kvalitě mléka. Proto máme velmi vysoké požadavky. Půdy, louky, ty také potřebují péči. A je třeba také dostatek idealismu. Na rovině je 20 krav málo. Tady bych řekl, pro náš podnik je to dost. Starší generace používaly každý metr čtvereční k tomu, aby na něm něco pěstovali. Všechno bylo využito. Každá větvička byla donesena domů. Tím, že se takto hospodaří, rostou pěkné květiny a to je právě péče o krajinu. A to je také typické pro náš region. Takže pro mě je to normální, ano. Jde to pouze sloučením s rodinou, tedy když každý vypomáhá. Je to velmi pracovně náročné, s dostatkem manuální práce. A vegetace je přeci jen dost krátká. To je výzva. Když jsou půdy mokré, je těžké sjet strmé svahy. Proto je potřeba opatrnost. Práce je pořád potřeba, ano. Když se chce, je pořád co dělat, ale je také čas na rodinu. Práci si můžete přizpůsobit, je to tak. Třeba když se občas zastaví návštěva nebo podobně. Dobrá práce je 100%, když je dobře postaráno o zvířata. Dobrá práce zahrnuje rovněž péči o stroje. Když jdete večer spát, vejdete do pokoje a ještě cítíte slámu ze stodoly, to mi vyhovuje. Spokojenost. Spokojenost. Práci, kterou děláme, bychom měli dělat s radostí. Člověk musí být večer spokojen. Ano.